Karle. Ahoj, ahoj. Chtěl jsem rušit tvoji taneční náladu, tvou taneční nádheru, tak jsem proto radši zůstal dole. Vidím, že jsi zvolil tentokrát rekvizitu, nebo... Jo, je to... Já jsem teď viděl takový western, Pavle, neposadíme se? Můžeme. Viděl jsem takový western a tam ten hlavní hrdina vlastně měl taková krásná čísla s bičem. Já jsem se toužil to naučit, zatím jsem teda nesehnal ten bič, tak jsem si půjčil od kolegů v technice aspoň tu prodlužovačku a zkouším ty triky s tím. On měl takhle právě, tak tam byl, tak vždycky přijel a takhle si s tím tak jako poklepával. Takže zatím jenom tyhle... A pak měl takovou rotaci tady, takže to jsem zatím já si vyzkoušel a bylo to teda nádherné. Mimochodem včera jsem viděl vynikající film v televizi. Já teda nemám televizi, jo, jako každý správný slušný člověk. Ale tvrdím, protože v naší společné domácnosti žádná... Je to tak, přesto jsme na ní, Pavle, spolu koukali. Je to pravda. A byl to film s Budem Spencerem, který se jmenoval Banánový Joe. Fenomenální snímek, který jsem neznal, teda musím říct. To tak dokonale práskal banánovou slupkou. Tak. Ten tam vůbec nevystupoval, to je možná v první scéně uklouznul a už se nedostal zpátky na plátno. No milí přátelé, my vás tady vítáme, tak vidíte, že jste nás takhle zastihli v dobrém rozmaru. My jsme velmi rádi, že jsme se tady sešli na druhém kupé ve vzletu v tomto kalendářním roce, v roce 2025. Máme tady, přátelé, pro vás velké překvapení a sice, že náš host, který přijde až jako druhý, umí hrát na kytaru. Čímž se z něj stává host, který vystoupí ještě před hostem prvním. Mirek Kemel. Úsměv je předzvěstí jara, zprávou, že to mora navstala, že sama se na břehu svlékla do košile. Úsměv je projevem víry, že až jednou dojdou síly, nebudem se cítit hloupě a provinile. Úsměv je propustkou z černé tmy, plachou prosbou odpusť mi, když nedostává se slov. Úsměv je nabídkou ke smíru, proniká zdí jak tóny klavíru. Úsměv je prostřenej stůl i pevnej krov. Úsměv je pocit, co zadře se pod kůži v náhlém tichu po střelbě na růži. Když spolu s růží vystřelíš srdce z těla, srdce z těla, srdce z těla, srdce z těla, srdce z těla. Úsměv je tenký most přes údolí, zavěšen na vlásku, nepovolí. Úsměv je labutí písní bez moci. Úsměv je pozvánkou do ticha, když se člověk bolestí prodýchá k ránu po bezesný noci. Úsměv je nadějí, že živé spojí, když uprostřed noci na orloji smrtka zvoní rekviem. Úsměv je znamením, že se hojí tvá čára života v dlani mojí. Úsměv je sklenkou vody, co nedopijem. Úsměv je pocit, co zadře se pod kůži v náhlém tichu po střelbě na růži. Když spolu s růží vystřelíš srdce z těla, srdce z těla, srdce z těla, srdce z těla, srdce z těla. La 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 la.
tvůj úsměv je nejlepší odpověď. Když se ptám, co bys nejradši vrátila zpět a co všechno bys, kdyby to šlo, změnit chtěla. Tak, děkujeme Mirku, zatím Mirek se vrátí, žádné strachy a v tuto chvíli už si myslím, že můžeme pozvat prvního hosta, kterým je, já bych se nebál říci aktivistka, ale i politička Johana Nejedlová. Johano, vítej. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, prosím, posaď se. My tady máme takový dobrý zvyk, že naše hosty na začátku, když přicházejí, tak obdarujeme nějakým drobným dárkem. Já jsem si tady pro tebe připravil takové překvapení, tak to je takové jablíčko z naší zahrádky, které jsme tady takhle vypěstovali. Je trošku takové obouchané, ale tak to jsme všichni životem trochu. My ta jablíčka nezbíráme, my je necháváme opadat, takže proto je bouchnuté, protože udělalo bumbác. Tak, ovšem, já jsem tady zmínil, že jsi aktivistka a trošku jsem nevěděl, jestli spíš politička nebo aktivistka, spojená samozřejmě s iniciativou Consent. Tak by mě zajímalo, které to slovo je tomu přiléhavější té tvé činnosti, kterou i prostřednictvím této aktivity děláš. Tomu koncentu? No. No já nerada používám to slovo aktivistka, protože to lidi moc nemají rádi. Mm-hmm. Takže říkám, že jsem ředitelka. To mají lidi rádi. To zním výrazně lépe. Je to pravda, no, je to pravda. Vy se, pokud tady můžu takhle zjednodušeně říci, zabýváte, řekněme, nějakou základní osvětou, která souvisí se sexuální výchovou a samozřejmě taky třeba změnou legislativy, která zase souvisí s trestáním, znásilnění a tak dále. Jedna z takových těch nejviditelnějších kampaní poslední doby byla kampaň, která proběhla v dopravních podnicích po Praze, takový to nezírejte na mě, nebo nečum na mě, nebo jak to bylo? Přesně tak. Nečumte na mě. Neseznamujte se už. Nikdy s nikým. Proti čemuž teda... Zírání a obtěžování bylo jedno z těch dílčích hesel, zírání a obtěžování. Který upoutalo teda největší pozornost některých mužů. No, každopádně brněnský dopravní podnik na to zareagoval naopak tím, že vlastně vyhlásil, že MHD je nejlepší jako seznamka. No, jak to vlastně vyřešit, aby teda mohlo docházet k tomu příjemnému seznamování bez toho zírání? Protože my jsme si to s Karlem teďka zkoušeli. Vlastně jsme si dali takový měsíc, jsme to teďka řešili, že jsme se seznamovali, ale bez zírání skutečně. Koukali jsme třeba jiným směrem úplně, než byla tady osoba. A bylo to takové pro obě strany trochu nekomfortní. No. Jako, že... Pak jsme nasadili opravdu, ale tmavé brýle, jako, které nebyly vůbec, jako, aby ani trošku tam nějaká jiskérka z oka nepřeskočila. Bohužel nepřeskočila ani jiskérka lásky. Ale tak pojďme si tedy říci, jako vlastně ty základní parametry vlastně takového standardního chování jako v městských hromadných dopravních prostředcích. Jo, tak jako ukázalo se, že moc nefunguje začít onanovat před ženou, která je naproti vám. To je pravda. To jsme neskoušeli, jako... Přišlo nám to, že by to možná mohlo být pro začátek trochu moc. No, ale to k tomu nám velel takový nějaký základní jako lidský cit. Jo, tak to bylo správně. Tak tady dobrý, tak tady jsme čáru nepřešlápli. Tak ten mnohoúhelník má jistě celou řadu dalších čár, tak pojďme k dalším. U toho, co nedělat? Nebo... No, aby jako nedošlo k tomu zírání a dalším vlastně nevhodnostem. Taky se ukázalo z toho našeho výzkumu, že když někomu šáhnete na zadek, když stojí třeba v tramvaji a drží se za tyč, tak to taky většinou nevede k tomu, že byste navázali nějaký dlouhodobý a vážnej třeba vztah. Tak to se nám omylem stalo, ale stáhl jsem já tobě na zadek, to si vzpomínám. A bylo to proto, že ta tramvaj tehdy drkla. No, to je pravda. Jak jsem chtěl chytit tu tyč, no. Tak jsem se tě chytil za půlku a držel jsem se až na konečno. Ale... A tobě to vadilo? Já musím říct, že to byl pocit vlastně, který od Karla znám. Jako. Takže jsem se cítil tak jako příjemně najednou jako doma.
Ale vy už to jste máme. seznámený. Takže My jsme seznámení, to takže nám není. to nám k ničemu není, takže tady musíme jít okamžitě od toho. Ukaž kozy taky není úplně nejefektivnější. Takhle, pardon, a on proběh nějaký výzkum, že tohle se děje? Ano. Protože to jsou teda seznamovači, kteří jsou v těch schopnostech mnohem dál než my teda. Ty evidentně odhodili zábrany. Úplně, jo. No, tak... Dobře, já takže... jsem jednou teda, myslím, když jsem měl takový workshop právě o sexuálním obtěžování v Olomouci. A tam byl jeden hoch, který jakoby říkal, že vlastně teda občas na ty holky pokřikuje na ulici. A já jsem se ho nějak ptala, proč to dělá. A on říkal, že jakoby, když si třeba netroufne jí oslovit, tak zkusí aspoň něco. Jakože takhle, že jí osloví ale na dálku a aby to bylo slyšet, tak je z toho vlastně pokřiknutí, jo? No, a takový nějaký jako trochu slist. A tak to je asi trošku pochopitelný, říkali, ne? Jestli s tím měl nějaký úspěch, říkal, že neměl. Tam je tedy, promiň, jenom ještě otázka, co na ní pokřikoval, teda jo, na tu vzdálenost větší, třeba jestli to bylo ukaž kozy, anebo třeba něco něžného. No. Jako... No, podle toho, jak Dobrý jsme se den, bavili, jmenuji tak... se Péťa třeba. Jako... Nechcete moje číslo. No, jo, takhle. Ne, právě, že to bylo něco takového slizkého. A já jsem se mu pak snažila vysvětlit, že jako chápu, že má nějaké obavy, ale že když se zkusí nějak normálně přiblížit a zeptat se, jestli třeba by ta dívka nechtěla někdy někam zajít, takže je jistá šance, že by to mohlo vyjít, zatímco se ukázalo, že s tím pokřikováním je ta šance velmi malá, tak říkal, že to zváží. Není spíš nebezpečný ho nabádat, aby se přiblížil, protože možná je pro tu dívku vlastně šikovnější, že je takhle přes půl náměstí. Jako, no. Je pravda, že vypadal trochu neohrabaně v tom seznamování, že možná doufám, že jsem neuvedla nějaký dívky do nepříjemné situace. Tím. Snad ne. No, co pak dál se ještě nedoporučuje? Co se ještě nedoporučuje, tak celkově je docela za slušný považováno, že když se s někým chcete seznámit, toho nechce, tak jakoby dál na tom netrváte a neříkáte, ale ne, dej mi to číslo, nebo jako takhle uděláme si, jako takhle, tak ahoj, hrozně si mě zaujala, promiň, že ti tykám, nedalo bys mi číslo? Ne, promiň. Já chápu, že říkáš, ne, promiň, spěchám, ale to číslo mi dej. Nešlo by to? Ne, já nemám telefon. No, ale tak tomu nevěřím, ukaž kapsy. Tak tohle to už je jako forma nátlaku, jo? Jo. A většinou to ani jakoby nevede. Mně hlavně přijde nejzásadnější na tom, že to jako nepovede k tomu seznámení. No dobře, takže fajn. Ono teda totiž většinou cílem těch lidí, co obtěžují, není to seznámení. No. Ale co? No, spíš je baví ukazovat nějakou dominanci a moc si to dovolit a trošku jako v té situaci tu situaci ovládnout a mít navrch. No a co, když se ukáže, že má navrch teda vlastně v tomto případě tady našem modelovém teda ta dívka, která prostě, že jo, tady slyší přes celý náměstí v Olomouci prostě zakřičet ukaž kozy a ona řekne, no tak mi ukaž ptáka. A on teďka co? Ukaž mi ptáka a ještě mi dej telefon. No, přesně. A pojď ke mně, chlapečku. Protože to, co jsi mi tam ukázal, fakt není vidět. No, tak jako bylo by fér, když se toho dožadoval teda ukázal, ale zároveň to by taky mohlo být obtěžování. Tak jako to by bylo zase obtěžování z její strany, jo? Nebo ne? No obtěžování z její strany by mohlo být, že chce, aby po něm aby ukázal toho ptáka, ale když on ho pak ukáže, tak pravda je, že ona to chtěla, takže... Tam bylo a třeba se nakonec vezmou. No právě, já si myslím, že tady máme zaděláno na velkou svatbu. Teda, jako. No dobře, tak tady máme teda pár těchto věcí. Jedna z těch aktivit je tedy sexuální výchova. Pojďme si říct vlastně, jestli máte představu o tom, jak probíhá, protože pravděpodobně jako nekonečným množstvím způsobů, protože pravděpodobně není žádná centrální státní metodika. Není. Ono se to skutečně hodně různí a můžu říct, že se ta situace zlepšuje. Že už to jako není úplně standardně, takže by to bylo jako za nás. My jsme jako holky dostali vložky, kluci dostali kondomy a pak po přestávce jsme to dali dohromady. Nejodvážnější vyměnili. No, přesně tak. No. Tak to už se trochu zlepšuje, ale pořád se velmi často v těch školách věnují nějakým těm jako biologickým věcem, ochraně před početím,
ochraně před tím, aby nechytly ty děcka v budoucnu pohlavně přenosné choroby, a taky hodně negativní. A těm sociálnějším tématům, jako třeba právě jak navazovat bezpečný vztahy, nebo jak poznat vůbec bezpečný vztahy, věcem souvisejícím se souhlasem u sexu, nebo otázkám kolem prvního sexu, tak k tomu se zas tak často nedostávají. Ta sexuální výchova se zlepšuje. Na nějakých školách jako za nás je zásadní, protože je důležitý k tomu mít kvalitní milostný a sexuální vztahy je umět o tom sexu komunikovat, no, ale tak by ta výuka měla být taková, že se o tom ty mladí lidi baví. No jo, ale právě častokrát ten učitel nebo ta učitelka kvalitní sexuální život nemá. To znamená, co že... nevíte? Tohle to slyšel hodně na já komoru, vím, jako jo, ale já jsem prostě... chtěl říct, že se stydí o tom mluvit. Jo, no, ale... a já jsem rovnou řekl, že jsem šel rovnou k důvodu, tak. Protože to je prostě neuspokojivý prostě jako život, jo, třeba častokrát. A teďka oni budou vyprávět o něčem jako kněží, v podstatě o čem nic nevědí. No, ono by totiž to nemělo úplně vypadat tak, že vypráví svoje zážitky. No, to se troufám říct, že by těm žákům se moc nelíbilo. No, možná třeba ne. Učitelka vyprávěla svoje zážitky. Jak teda zajistit, aby jako ten projev těch učitelů nebyl spíš odpuzující vlastně pro ty studenty, protože přece jenom pro ně je to vlastně častokrát člověk starší, než jsou rodiče. Tak co teď s tím? A teď samozřejmě se nechci dotknout vůbec nějaké věkové jako situace, ale jenom toho věkového rozdílu mezi těmi žáky a tím vyučujícím. Jo, no, je úplně nejlepší, když se právě dělají nějaké aktivity, které vedou ty děcka k tomu, že třeba rozebírají nějaký případy, baví se o něčem, co četli v médiích, naváže se na to nějaká aktivita, kdy o tom diskutujou, nebo tak. No, mohou něco ještě děti objevit po tom, co se k nim pravděpodobně v podstatě ještě v předškolním věku dostane jako naprosto bezostyšná nálož porna? To právě nám data ukazují, že pro ty mladý lidi je porno často takovou učebnicí o sexu, protože kde jinde mají ty informace brát. Hlavně je to možná ta první informace, která dorazí. A druhá nejčastější... A ještě to navíc podaný takovou zábavnou formou. Že? No. Skoro vlastně komiksovou. Druhým nejčastějším zdrojem jsou právě vrstevníci, takže jakoby jsou jedny zkreslené informace a druhý jsou ještě vymyšlené informace většinou. No co teď s tím tady? Tak jedno z těch témat, který by se ve školách mělo probírat v rámci sexuální výchovy, je právě bavit se o tom, co je porno, jak vzniká, ale jaký může vytvářet nějaký stereotypy. Taky to souvisí i třeba s mediální výchovou. Mimochodem, pojďme si říct si vlastně, jak si se jak doplouvaly tyhle ty zásadní informace k tobě v tvém případě. Jo. Je-li to zveřejnění hodná věc? Je to zveřejnění hodná věc. Já jsem měla takovou sousedku Jitku. No, sousedka Jitka. Ještě sousedky nám vypadly z tohohle hledáčku. Která byla o trošku starší než já a o prázdninách mezi první a druhou třídou, si pamatuju, jsme byli u ní na zahradě a ona mi prozradila, jak se dělají děti, co je sex a že neexistuje Ježíšek. Tak to bylo zlomové léto. To teda ale opravdu. A bylo to mezi první a druhou třídou, jo? Je podle mě asi problém odhadnout ten moment, kdy už je správný čas a kdy ještě není pozdě. Kdy předběhnout porno, ale ještě jakoby nebejt příliš brzo. No, není příliš brzo. Nikdy. Takže v kolika letech začít s takovouhle osvětou? My máme knížku pro rodiče o tom, jak na to, která se jmenuje Děti to chtějí vědět taky. Což je pravda. A čím díl to bude ten rodič odkládat, tím horší to pro něj bude. Takže ideální je začít s tím fakt odmala a mluvit. Třeba začíná ta sexuální výchova v dětství tak, že vysvětlujeme dětem, že jejich tělo je jenom jejich, že na ně nikdo cizí nemá sahat, pokud jim neřekne, jaký to má důvod, třeba, že doktor je vyšetřuje, nebo že je maminka musí umít, aby se učili prostě třeba vědět, že když jim někdo bude chtít nějakým způsobem ublížit, takže to mají někomu říct, protože děti tomu třeba úplně nerozumí, co se s tím jejich tělem děje.
Měli by se naučit pojmenovávat svoje pohlavní orgány tak, jak se skutečně jmenujou, protože jako blbě se pak vysvětluje, co je pohlavní styk, když musíme říct prostě, vypadá to tak, že teď zajímá ten slovníček. Muž strčí famfulínka do čeho? Buchtičky, tak to podle mě nevytváří úplně jako nejlepší jako prostředí půdu pro výslech policejní. Pro ten rozhovor. Ale... A zároveň přesně už jako někdo má ty starší sourozence, někdo ve školce může mít starší sourozence, takže pokud rodiče chtějí být těma prvníma, kdo nějakým způsobem si i ohlídá, jak tady ty informace byly předané, tak musí být prostě první. A oni se ty malí děti už o to zajímají, chtějí vědět, kde se berou děti, existujou no v Africe se berou, že jo, přece. Protože čápy přilétají z Afriky. Pardon, jo, to jenom čistě jde jako o zeměpisnou znalost. A teďka, když se dostáváme od té sexuální výchovy k dalším aktivitám, a to je jakási osvěta, která by měla vést k nějaký správný reakci třeba v situacích, které vedou k znásilnění, tak pojďme si říct, kde tady vlastně je ten největší problém u nás ve společnosti. No, já jsem přesvědčená, jsem taková optimistka, že se ten problém jako zmenšuje a ta situace se celkově zlepšuje, což ale neznamená, že ubývá obětí znásilnění. Ale třeba jak mýty a stereotypy, které společnost má o znásilnění, se daří. Naše nebo obecně i třeba v zahraničí? I v zahraničí, i v Česku. Mm-hmm. Takže se to daří zlepšovat. No a jaký jsou tyhle ty mýty a stereotypy? Třeba, když jsme začínali s koncentem, tak si 63% Čechů a Češek, nebo lidí v Česku, myslelo, že za znásilnění je spoluzodpovědná ta oběť. Mm-hmm. A když ten průzkum před 2 lety se opakoval, nebo už teda po 3. se konal, tak už to bylo něco málo přes 40%. Jenom. Mm-hmm. 20% za pár let. Kde vlastně začíná jako ta situace, která se dá už klasifikovat jako znásilnění? Kdekoliv, kdy někdo má sex s někým, kdo ho mít nechce. A vlastně s tím sexem nesouhlasí. Mm-hmm. Je to docela jednoduché. Ale my vždycky jako říkáme, že to není zas tak těžký, když se ten člověk nějak sám aktivně zapojuje, ten váš protějšek, tak můžete usuzovat, že má zájem. Ve chvíli, kdy se nezapojuje, třeba nějak strnulej, tak je dobrý se zeptat. No, ale řada lidí se radši neptá, jo, v takovou situaci. A to je ten problém. Protože kdo se ptá, moc se dozví. Takže tady by mě zajímalo, jestli vlastně ta hranice toho ne je opravdu vyřčené ne, nebo jenom takové netečné ne. Bezeslovné. A ta strnulost tam může být zapříčiněná různými jinými důvody. No, třeba obrna. Obrna nebo zásah elektrickým proudem. No, přesně tak. Nebo uspávadlo. To máme celou řadu teďka ve Francii zveřejněný případ. Ano, to jsou to různý možný jiný důvody, který taky bych řadila do té kategorie ne. Dobře, pojďme si na závěr, předtím, než nám se zaspívá další písničku Mirek Kemel, říci, jaký je teďka váš největší úspěch a nejbližší úkol. My jsme se taky hodně soustředili na to, aby se právě zlepšila ta sexuální výchova, takže došlo k revizi rámcových vzdělávacích programů, což je takový plán, podle kterých mají školy vzdělávat. Mm-hmm. A tam se ta sexuální výchova už docela dobře propsala a právě tam bylo zahrnuto to, že se má během ní mluvit i třeba o souhlasu. Mm-hmm. A tak jako jak nám říkali na tom MŠMT, papír snese všechno, tak my bychom chtěli ještě, aby se teď proneslo do praxe. Takže je potřeba, krom toho, že je to na tom papíru, začít řešit, jak se to bude aplikovat. A proto je třeba potřeba, aby byly vytvořeny modelové školní vzdělávací plány, ve kterých by mělo být jako hezky ukázáno, jak ideálně tu sexuální a vztahovou výchovu dělat. Držíme palce, to byla Johana Nejedlová. Díky moc. Já moc děkuji. Říkala si dnes, když dopili jsme čaj, že nevěříš už víc na společný ráj. Říkala si dnes,
že chceš sama být, že to se mnou těžký máš, že už chceš mít klid. Říkala si dnes, když dopili jsme čaj, že nemůžeš se nadechnout, že po mém boku uvadáš, že to říkají všichni, všichni, co tě znají. Takže budu sám, najdu si malý byt, budu brzy chodit spát, dodržovat noční klid. Za nějaký čas napíšu ti mail, že už dobře vím, kdy jsem byl na tebe zlej. Že nemohu mít klid, když sama jinde spíš, že kdyby zítra vzplanul svět, chtěl bych té hrůze čelit s tebou. A teď zadržím dech, že kdyby zítra vzplanul svět, že kdyby zítra vzplanul svět, že kdyby zítra vzplanul svět, chtěl bych té hrůze čelit s tebou. A teď zadržím dech a budu čekat, co mi odpovíš. Vítáme a přichází Mirek Emel, druhý host. Díky, prosím, sedni si sem k nám, tady na toto koženkové sófa. Jak se v něm cítíš? Já si vždycky tyhle věci musím promyslet, já ti to řeknu za chvilku. Jo. Aha. Na konci třeba. No, blbý je teda, že se nám tady budou hromadit dotazy, aby jsi pak pamatoval ten dotaz na tu koženku, protože já teď položím další, ten zase odložíš, jestli už se pak budeme moct vrátit k té kožence a jestli během toho budeš schopen promýšlet ten následující dotaz. Já bych spíš odpovídal pak na přeskáčku. Jo, radši na přeskáčku potom. No tak dobře, no tak můžeme zkusit teda tady random teda pár otázek a uvidíme, co z toho vyjde. No. Random questions. My teďka chodíme na kurz. No. Tam je tak, my to máme takový online program a tam právě takové tlačítko, když si chcem, už jsme si zapamatovali ty, jak nám to klade ty otázky, tak už právě se tam pak dá zmáčknout. Random questions. A to nás teďka ještě hodně jako mate. Nás to překvapuje. Protože my třeba víme, že odpověď na otázku číslo 3, a vůbec nevíme, o čem je, ale je orange. Ale děkuju, mně už to došlo, jak se cítím, jsem trošku nervózní. Jo. Tak to chápu. To je odpověď na otázku číslo 6. Nervous. No. A nervous, tam máme problémy s výslovností. No, Mirku, jsi více karikaturistou nebo hudebníkem? Vy máte všichni takhle, aby to bylo symetrický. To je často kladený dotaz. Ano. No, tak jsem si říkal, že budeš znát odpověď. Bez rozmýšlení. Bez rozmýšlení a neberu teda odpověď, která má slovo orange. Takhle. Řekl bych, jako vydělávám si víc jako karikaturista. Jo, to takhle nese, jo. Ale takový jakoby spokojenější a šťastnější jsem jako muzikant. Já jsem koukal a byl jsem překvapen, a to teda mi odpust, že jsem tě dříve znal jako karikaturistu, vynikající vtipů, dřív pro Lidové noviny taky, že jo? Ano, tam jsem začínal. Ano. Ale zjistil jsem, že ty jsi vydal v různých formacích už 5. album řadové. Ano. A to by mě zajímalo vlastně, protože s tebou hraje taky i herec Vladimír Javorský, kde došlo tady k téhleté fúzi, nebo jestli jste dávní přátelé ze střední školy například? Ne, ze střední školy ne, ale jsme dávní přátelé. Potkali jsme se na meditačním kempu.
To byl fakt takový, no a tam jsme se potkali vlastně, vytvořila se taková parta lidí, se kterou se pořád potkáváme, pak jsme s Vladimírem, jsem ho pozval do své malířské party, on s náma začal jezdit malovat a tam jsme tak jako přirozeně začali v hospodě hrát na kytaru a tak, jo, takový ty obyčejné věci. Ale prostě už jsem si připadal jak jukebox a už mě to nebavilo, tak mě potom ten jeden Vlastík, současný kytarista, řekl, tak napiš nějakou svoji písničku. A já jsem si vzpomněl, že vlastně na Gimplu jsem skládal, takže jsem zkusil složit nějakou písničku. Je to asi 15 let zpátky teprve. Když ty takhle vlastně čerstvě skládáš a tak dále, tak cítíš se vlastně pořád jako takový začátečník, třeba oproti Honzovi Nedvědovi? Jo, to je vlastně takový věčný pocit a myslím si, že to je dobrý, že vlastně i jako nebejt si pořád jistý, jako, jo, takový, že to je ten správná, bych řekl, že to je správná poloha v podstatě pro jakoukoliv tvorbu. Bejt si nejistý. A je to teda i v té výtvarné? Ano, je to tak. Já vlastně se pořád s tou kresbou trápím, boju, přemýšlím o ní. Mám pocit, že bych to měl ještě jako někam posunout, aby to bylo zajímavější. Někdy si připadám, že to už je tolikrát, že už to ty lidi musí nudit. Přemýšlím o tom takhle, no. A u té muziky taky. Jo, chápu, ale u těch vtipů tam je dobrý to, že lidi mají strašně špatnou paměť, jo. Já bych dokonce zkusil někdy jako dodávat třeba po měsíci, po půl roce úplně stejný vtip. Oni by si toho podle mě nevšimli ani v té redakci. Ne, počkej, jako začal si dobrý téma, ale je to, udělal to akorát, že to jinak, jako. Už se stává, že tam dávám fakt vtip, který už jsem sám nakreslil před rokem a už si to nepamatuju. To se takhle, že jako opravdu vymyslíš ten vtip znova. No, opravdu. No, ale to není šetření energie. Není, ale nápadu ano, protože on vypadá jinak, je to trošičku jinak. Ne, ale opravdu, jako já jsem to počítal odhadem, já to dělám 30 let denně, takže jsem spočítal, že asi 14 000 kreseb plus minus. To je strašný. A podle mě ještě do jistého času jsem si opravdu pamatoval, věděl jsem, tohle jsem nakreslil, ale teď už si to nepamatuju. Teď se mi opravdu stane, že to je dobrý. A to nakreslím a pak mě tam začne něco vrtat. To v lepším případě. No. A podívám se do archivu, já mám elektronický archiv prostě od roku 2000, na ty starší to už fakt nikdo nemá přehled. Nikdo neví. Ale já si s tím, že jsem, a ne před 10-15, já jsem to nakreslil loni, úplně to samý. No ale pozor, ono třeba za rok se to stane, že jsi to nakreslil včera. No. A pak se stane to, že to je něco, co nakreslíš až zítra. No. Ty jsi autorem všech svých vtipů, nebo někde... Jo, jsem autorem, ale... Ty to musí být nesmírně zábavný chlapík, ne? Ne, to nejsem. No, já jsem právě chtěl říct, že se to zatím neprojevilo. No. Jo. No, ne, tak to je jenom postřeh. A třeba další vtip, který už fakt nepřekonám, je, jak jdou dva vlci a na obzoru se pase koza. A oni vědí a už se tam jakoby štimujou, jako už tam směřují. A najednou takhle z lesa vyběhne ovce proti nim. A ten chytřejší vlk říká, tak už vím, co to znamená, že se vlk nažere a koza zůstane celá. Mě by zajímal ten tvůrčí proces. Já bych se tomu ještě dostal trošku pod kozajku. Pod kozatajku. Pod kůži a kazajku zároveň. A zároveň se tam plete ta koza z toho vtipu. Takže zadání je... A z toho náměstí teda z Olomouce. Nakreslit vtip, no. Sedneš k papíru, dlouze se zamyslíš. Případně tablet, jo, může být tablet. Prostě. A teď co? Teď je prázdno. No, protože jsem deníkový karikaturista, tak vlastně většina těch nápadů vzniká tak, že fakt čtu noviny a koukám se, co jako. A něco mě tam osloví na první dobrou, říkám si, tohle by se dalo nějak okomentovat, tak o tom popřemýšlím, jo. A někdy marně a dlouho. Někdy mě to napadne, zaslechnu někde nějakou větu, nebo si přečtu něco a hned to tam je, protože ta realita často jako je daleko vtipnější než ten vtip. Tak to jsou takový ty vtipy, které přijdou vlastně docela zadarmo,
který jako, že něco odposlechne. Jako Schillerová v kelímku s hranolkama, to byl okamžitý, to šlo okamžitě po dálnici, po D1 na papír. A několik jsem jich tam měl. Jo? Jo, taky jsem to zpeněžil, Schillerová mi vydělala dost peněz a obávám se, že ještě vydělá. No. Karle. Nádherná aktualita. Děje se, mě by ještě zajímalo, já se musím vrátit k procesu tvorby. No jasně, protože byli jsme trochu odbyti. Ne, ale že třeba to opravdu nepřijde, anebo naopak, že toho je víc a udělají se do foroty, aby pak druhý, třetí den bylo volněji. Jo. A je to tak, já vlastně, ta rutina je vlastně strašná, já si jako vědomě s ní pracuju, že každý den o tom přemýšlím, přečtu si noviny, ale ne každý den k tomu sedám a přemýšlím. Protože fakt, aby to nebyla ta rutina, takže někdy třeba přemýšlím ráno, někdy přemýšlím večer, někdy kreslím ráno. Takhle, promiň, v těch mezičasech, když nepřemýšlíš, tak děláš jako co? Tak jenom tak jako čekám. Jo? Ne, ale musím to měnit. A tak opravdu jako vychází mi 7 kreseb týdně, plus teda ještě reportér, takže je tam občas něco navíc. Ale pracuji, kreslím tak třikrát do týdne. Ale s tím, že teda čtu noviny a přemýšlím o tom téměř denně. No, objevilo se tady někdy něco, že třeba jako redakce řekla, Mirku, zkus ještě nějaký další. Jo, stane se to. Je tam nějaký dloubal, jo? Stane se to, ono se dost často stane to, že i pro mě je ten vtip třeba trošičku jako na hraně, že nevím, jestli to je pro ty noviny, pro který kreslím jako vhodný, že to je třeba nekorektní, z toho pohledu je to celostátní deník, kam kreslím, takže jako chápu, že mají prostě taky nějaké požadavky. Tak si třeba nejsem úplně jistý, tak to vám pošlu a napíšu jim. Pro mě je to na hraně, nechám to na vás, když tak mi dejte vědět a já si to dám na Facebook. A to se občas stává, jako třeba ale 2x, 3x do roka. Jo. A můžu se taky zeptat? No jasně. Mě ještě by zajímalo, jestli se ti někdy stane, že si řekneš, není to moc vtipný, ale... Ono se to bude líbit. Tak zkusím to třeba to vezmu. Ono některé vtipy nejsou ani vtipný. Jako fakt, ale jsou tam smutný vtipy, jsou tam vtipy, které jenom komentují nějakou, když někdo zemře, tak co o tom můžu nakreslit vtipnýho. Tak to spíš je taková ilustrace. Dost často posílám vtip, který není vtipný, který je nějaký ilustrativní. To se stane. Ale jinak jako já se, samozřejmě, že mám nějakou laťku a snažím se vždycky přeskočit a ne vždycky se úplně daří. Jako jo. No a stalo se mi párkrát, že jsem poslal kresbu, o kterou jsem si myslel, že je teda opravdu precizní, vypointovaná. Odešlu to a třeba už za hodinu vidím je to blbý. Jo, poznám to jako sám, z nějakého odstupu. Já třeba mám tak do 4 do 5 hodin to můžu poslat, aby to, takže to splním. Už jsem třeba nervózní, vidím, že nestíhám, tak mám pocit, že to je dobré. Rotačky už prostě čekají na vtip. Tak to pošlu a teďka dám si kafe, uklidním se a pak si to přečtu, říkám, to je průser, to je blbý. Jo. Tak to se občas stane. Ale jako z redakce ticho, tak se nic nedělá. Jako. Jo, tak buď jim tam ještě zavolám, říkám, jestli není pozdě, jak to prohodím, anebo to vyjde a já trpím potom. Když už tady se Karel takhle důvěrně zajímal, protože je kumštýř a tvoří, o ten proces tvorby, tak jak je to u té hudby? Tam jak často tohle se daří? Tam jsem daleko svobodnější, ale myslím si, že ten princip je v podstatě dost podobný, jakože že já jsem přemýšlel, čím je to podobný, tak je to takovým nějakým odstupem a nadsázkou od toho. Je to, tam prostě, když mi to nejde, tak to zas odložím a dělám jenom, když fakt jako mám na to čas, klid a mám takový rozpoložení o tom, jako, a do ničeho se nenutím. Buď to přijde nebo ne. Zatímco u té kresby musím to vysedět často. No. Tam ty střídáš kytaru s harmonikou? Ale už ne. Ne? Já jsem Protože jsi říkal, že neumíš na tu kytaru dobře, tak předpokládám, že na tu harmoniku ještě míň teda. Ano. Na tu ještě míň. A já jsem vlastně z dnešního pohledu velice drze začínal jako písničkář na akordeon. Víš?
A to teda se nesešlo s úspěchem. Tak ono to bylo úspěšné. Bylo to úspěšný, protože na základě toho se to pak vystavila celá kapela a ty písničky hrajem doteď, ale kluci mě odstrkávají od všech nástrojů, víš, jo. Jako já jsem fakt takovej... Jakoby nejslabší článek. Jako... Ano, co jsem týče instrumentalist, jako instrumentální ale zase na druhou stranu, co oni by hráli, kdyby ty to nesložil. Takže ono zase pr jako kapelo, jo. Jo. No, ale jsou tady, jo, tak. A já si to vlastně užívám, tu polohu, že já tam jakoby přinesu ten text i s muzikou do kapely a předložím jim to a oni to něco s tím provedou. Co třeba ozvučná dřívka, že by si vzal takhle na tu mezifázi, než budeš úplně odstaven? Ne, rytmika je to, tam jsem hodně slabý. To je ještě horší, než všechno. Tam jsem hodně slabý. Vlastně jsem začal s Vlastíkem, s tím kapelníkem naším kytaristou, jsem se seznámil na africkém bubnování, jsem chodil na africký bubnování, na klamovku. Na klamovku. A to muselo být dobrý. No a já jsem tam chodil asi ve 40, kolem mě byli sami 18letý, 20letý lidi, mladí holky. Říkali si, má krizi po rozvodu? Asi a nebyli daleko od pravdy. Aha, tak pardon. Ale byl jsem tam evidentně ale ještě nejslabší. tam přijel na motorce teda doufám. Byl jsem tam jako nejslabší, ty mladí lidi úplně byli jako někde jinde. Mně se to strašně líbilo, ale vlastně, já nevím, já vůbec ničem jako nevynikáš. No. Pak tam je ještě takový ten pocit, že když vidíš jiný muzikanty, jiný kapely, nebo to, tak vždycky ty druhý ti připadají lepší prostě. Víš, nevím, jestli to ale to je princip sousedovy svačiny, to je normální. Já to třeba v divadle moc nezažívám, ale rozumím tomu, no. No, to je takový fakt nepříjemný pocit, že jsou všichni lepší než ty. No. Jako Kemmer prej měl ten pocit, že ti ostatní jsou lepší, tak to měl prej i při Monodramatech. A tam to je hodně ubíjející. No, to je šílený, to je strašný. No, tak já myslím, že jsme si tak hezky zafilozofovali a já jsem tohle chtěl uzavřít takovýmhle moudrem. A to se ti povedlo. Ale tak nějak jsem od toho čekal víc. Karle, co říkáš? Jako jo, ale já myslím, že malé moudro lepší než žádné moudro. Jako takhle, malé moudro asi lepší než velká blbost. I když na druhou taková dobrá velká blbost, jo. Je možná lepší než velký moudro. Jo, někdy je i malá blbost lepší než velký moudro. Já si myslím, že nic lepšího už nepadne. Ne? Než malá moudrost je někdy lepší než velká blbost. Ne, ono to je opačně. Ne, ono to je tak, že malá blbost je někdy lepší než velká moudrost. Tak. No, ale... Připadá mi to jako nějaký název nějakého francouzského filmu. No, ale teď nevím, jestli s Louis de Funèsem. Já myslím, že třeba ve vztahu to platí 100%. Jako při hovoru. Ve vztahu, kdo je zvědavý na velkou moudrost. No, jasně. No. Stačí malá blbost někdy. Se kterou se dá sehrát velké divadlo. Jo. Aby jsme vrátili tady Johanu zase do hry. Já už tuším, že se to začíná vizualizovat. Za den, za dva, uvidíme. Jo. Mimochodem, jaký je tady názor vlastně na tyhle, řekněme, fyzikální záležitosti tady do těch různých jako příruček? Říkali, že na velikosti moudrosti nikterak nesouhlasí, protože se dá hrát i něčím jiným. Počkat, to tak... To se nedá ani nakreslit, tohle. To teď teda, to jsme teda... malá blbost, ale velká blbost. A to nebyla ani malá domů, to bylo rovnou vlastňák, jako jo. To teda jsou dvě varianty. Buď to potom budeme pátrat, nebo to necháme být. Já bych nepátral. To je Johano, já myslím, že lepší tečku tady už nikdo nevymyslí. Takže hosty dnešního vydání byla velká moudrost Johana Nejedlová. Vynikající karikaturista a hudebník Mirek Emel. A Mirek Emel přechází.
Každý podzim ve mně pere se, letní pohoda a zimní deprese, když ke kamnům dřevo nosím, fošace sproutí. Můj výlet z okna zakryje mlhavá melancholie, jako klíště do těla se pomalu vkroutí. Do šuplíku kládám vzpomínky, vodou omletý kamínky, mockrát omataný do dlaní pále. Letní lásky odejdou, co taky s takovým obejdou, ej hospodskej, sklenku jsem dopil, další mi nalej, další mi nalej. A tak tě vítám podzime, kam jsem dal krucinál, loni ten svetr jako letní hadry do skříně, hej, na divokej hus odletěla, jako jablíčko v zahradě. Dozrávej, duše dozrávej, abys mohla v celý parádě tančit tak, jak vždycky si chtěla. Duše tančit tak, jak si chtěla, až do roztrhání těla. Duše tančit tak, jak si chtěla. Co léto mu všechno dalo, slunce v očích nám zanechalo, na nás je plody léta neprohýřit. Pár jablek do sklepa, pár sudů vína, ucpač kvíry dřív, než bude zima, kdo jíš, co ulovíš na ucelý mířit. Slyším, jak temnou alí kluče, černé spřežení mojí duše, do mrazivé nocí zbývá míle pouhá. Ještě narovnám dřevo do předsíně, pak u kamen s kotětem na klíně, čekám, jak tahle noc bude dlouhá, jak bude dlouhá. A tak je vítám podzime, kam jsem dal krucinál, loni ten svetr jako letní hadry do skříně, hej, na divokej hus odletěla, jako jablíčko v zahradě. Dozrávej, duše dozrávej, abys mohla v celý parádě tančit tak, jak vždycky si chtěla. Duše tančit tak, jak si chtěla, až do roztrhání těla. Duše tančit tak, jak si chtěla. La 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 la